Povídá jenom Denda, veď. Dáňa nechce nic říkat. Si jdeš přidat. Jdeš taky povídat. Co? Ty jsi největší miminko. Foták. Foták, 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 foták. Ano, my víme. Televize, televize, televize. Šašku, šašku. Televize, televize. Co to na mě tak čumíš? Co to na mě tak čumíš? Co to na mě tak čumíš? Sami. Ču, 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 ču. Co čumíš?